Dobrý den, dnes bych vám chtěla představit chalupu z roku 1870, která má neskutečný kouzlo a taky velký potenciál. Nacházíme se v Rosovicích, části Sychrov. Uvnitř dýchá historie i poctivá řemeslná práce. Najdete tu obývací pokoj s kachlovými kamny, umývárnu s umyvadlem, spíš kuchyň se sporákem na dřevo i pro bambután, jídelnu a pokoj z kamny. Z chodby vedou schody do pochozího podkroví, které nabízí další prostor k rozšíření obytné části. Na obytnou část navazuje stodola a dílna, dohromady 145 metrů čtverečních. A právě tady vidím obrovský potenciál pro ateliér, další obytný prostor nebo třeba zázemí pro řemeslo. Chalupa stojí na pozemku o rozloze 589 metrů čtverečních a na ní navazuje stavební pozemek o výměře 757 metrů čtverečních. Společně vytvářejí výjimečný prostor s velkým potenciálem. Rosovice, část Sychrov, leží u Sychrovského rybníka, který v létě vybízí ke koupání a rybaření a v zimě k bruslení. V okolí se rozprostírají brdské lesy, ideální pro procházky i houbaření. Přitom jste jen 4 km od Dobříše, 15 km od Příbrami a 6 km od nájezdu na dálnici D4. Do Prahy se tedy dostanete zhruba za 40 minut. Chalupa je napojena na vlastní studnu a veřejnou kanalizaci. Plyn je přiveden až k hranici pozemku a nechybí přímé napojení na komunikaci. Tak to byla chalupa z roku 1870. Pokud hledáte místo s příběhem, prostorem a potenciálem, neváhejte se mi ozvat.